No ne, tak ono se tam do toho člověku pletou ty vlastní syny, si říká, abych ti ji natáhl, kdybych se tě nebál, tak bych ti dal takovou ránu. No ale tak tohle vám vydrželo, to je důležitý. No a jinak vy pořád jezdíte se svýma stand-upama, ne? Kolik jich máte už? No hodně stand-upů mám, to jako takových těch jednotlivých, těch mám, to jsou už bude víc, než to je jako stovky, ne, ale budou to tak jako... Desítky. No je to přes stovku, takže něco mezi 100 a 200. No, takže, těch stand-upů, no, jako, no, jako myslím těch... Jednotlivých, ale jako těch celovečerní představení mám dvě. No to jsem chtěl vidět. No, Kdo nepláče, není Čech a Planeta Slepic. No, to je Planeta Slepic. Planeta Slepic. Planeta Slepic. To jste si připravil, to je nový. To je teďka nový, to je teďka úplně nový, teďka to mělo premiéru. A, jo, to je, a ty jsou celovečerní, to a jsou pak celovečerní. Jsou kratší nějaký... No, a pak už třeba jednotlivý, když někde to, ale tyhle ty dva celovečeráky mám prostě celý hodinu a půl každý má. No, no. No to je krásný. No. No a jste tam sám úplně? Jsem tam úplně sám. No, tak... Ono to není vůbec jednoduchý. A v Česku to dneska už trošku tradici má, protože se to tu pár let objevá, když si to tady jako poměrně pracně začínalo. No. A no, já si pamatuju, já jsem to od začátku byl. Úplně. Jste byl u toho začátku? No. No úplně, když to začalo na Stojáka 2005. To je pravda, no. Jsem vlastně u toho byl a předtím jsem to dokonce dělal, ale vlastně to ještě tady vůbec nebylo a dělal jsem to tak jako sám po hospodách. Hospodách, že jo? No tak to má být, ono to tak jako, tak to je venku, to je v Americe hlavně, že jo? Ale u nás to nebylo tak zvykem v hospodě, a vy jste to dělali v hospodě? Nebylo, no to já jsem dělal, to ještě tady vůbec nikdo neznal. No. A to je docela jako těžký v té hospodě, kor v Česku, kde to nebylo tak zvykem, no, takže to... ten začátek zejména musí být docela náročný. Ten byl, no, to mě aspoň naučilo tu školu, že člověk třeba vystupoval pro někoho, kdo na to třeba zrovna neměl náladu a musel se mu zaujmout a dát mu třeba ty první pár minut bylo, aby se prostě chytil zvyknul. A dostal se do toho. No, to mě pak naučilo, když jsem to pak začal dělat už profesionálně, tak to byla taková škola pro mě. No to věřím, to je dobrá škola. Nebo lepší není na to. No, no, musí člověk tím projít sám. No. No, ale mně na tom přijde trošku hrozný, že je tam člověk sám. A tak ono zase to má, zase záleží, jak, já mám rád ty věci, co se hrajou ve výsledech třeba a tak, to taky dělám třeba improvizační divadlo nebo tak, no a tohle to se s tím jako hezky prostřídá, no, zase člověk si to může celý sám vymyslet. Jo, nikdo mu to nekazí, nikdo mu do toho nemluví, že jo. No, nikdo se nepohádáte během toho představení. A vy jste nějaký pedantský? No tak sám na sebe, když se sám během toho představení taky sám pohádám, že jo, třeba si někomu text to měl říct líp, jo. No tak bude, no. Šatně si vynadám, když přijedu někam na představení, tak se ním sám šatně sám se sebou povídám si pro tím představením. Děláte si přípravu? Dělám se, no, sám si říkám tak, jak se dneska máš, jak se ti dneska dařilo, dobrý den, jo. Už jsem si teda polovinu toho řekl předtím cestou v autě, jo. Si to jako dávkuju, aby si něco pak v té šatně ještě sám sobě, no. Sám sobě. Jak se tam se zpíváním? No se zpíváním, to musím říct, že to, to dokonce mě lákali do té pěvecké soutěže. Několikrát, jo. Jo. Já vždycky, když mi zavolali, tak jsem říkal, no, hlejte se, to není úplně šťastný nápad. To je v podstatě, jako kdybyste mi třeba zavolali z nemocnice a řekli mi, abych šel operovat mozek. Proč? No, protože mi to vůbec nejde. No, mě taky ne. Mě teda nevolají do žádných soutěží, ale mě to taky vůbec nejde, no. Ale zase, tak... Kdyby mě chtěli do soutěže, tak bych to bral s tím, že vědí, že to neumím, no. Jo, tak zkuste zaspívat něco. Já zpívám v divadle, no. No. No já taky takhle umím, třeba písničku jsem si ji vymyslel. Já ji neumím, ale zpívám ji. Já jsem si taky vymyslel písničku, tak jako je to v takovém jednom tónu. A... No my zpíváme zase kleplem, takže to je z Bláta do Louže a to se dá jako... No to tak to je v podstatě muzikál už. To už je, no. Pozdě, ale přece. Jsme vlítli do muzikálu, ne, ale tak ono, že píšete a děláte si sám to, tak jsem si ještě, mě to uklidnilo, ne, ale, že vám zpívání nejde. Ne, já zpívám jako tak velice trošku, mám třeba v tom představení na konci písničku, kterou jsem se sám složil a tam se jako uspůsobím tomu, co jako umím, že jo. A napůl to tak odříkám. No. Prosím vás, jak to máte zorganizovaný doma, co řídíte doma? No tak to je zajímavá otázka. No tak já co to řídím na těch představeních. Ne, já myslel, co doma jako. Doma. No to chci říct, co jsem se dostal, to řídím na těch představeních, na těch vystoupeních si to řídím, no a v autě řídím a tam to končí, doma už přestávám s tím řízením. tam už se pak připravuju na to další řízení. No. Na nový management. No, no ale tak doma teda něco taky řídíte, ne?
No já v podstatě, takhle moje přítelkyně říkala tuhle, že ten vztah, jo, to taky mi řekla, to jsem netušil, že na vztahu jako se musí pracovat. No, já na tom dělám, jak šel. No, já jsem to vůbec nevěděl. Musíte denně, no. Pro mě to byla úplná novinka. A pak jako říkala, právě přirovnala to, jako tu práci na tom vztahu, že ten vztah je jako kárka, řekla, jo. Že to je kárka. A teď říkala, že tu kárku by tím životem měli táhnout ty partneři oba. Oba. No. A pak jako říkala, že v tom našem případě tu kárku táhne ona sama a já se tam jenom vezu. Jo. A no, jsem tak... si, jak jsem si to jako představil, jak to vypadá v tom životě, jo? Že ty ženy jdou tady po světě třeba po náměstí a teď každá táhne tu svoji kárku. A tak tam je. Leží ten chlap rozvalený, že jo. Teď tak na je, sebe když... ještě z těch kárek mávají, kam jedeš, jo. Ne, kam tě veze, kam tě veze. Zase ten náš vztah někam směřuje, jo. No, my jedeme ze vztahu, to je. Ale no to, když... to mě taky napadlo, že se stane, že občas někdo z té kárky vypadne. A když to je z kopce, tak je to ještě přijatelný. Nejhorší je představa, jak ta žena táhne tu kárku s tím chlapem do kopce. To... Jako se fyzicky namáhá, v dnešní době to teda by bylo už úplný břemeno. No ne, ale tak vy, když jste byl ajťák, tak třeba s počítačem, tak to není pro vás problém, ne? Takový ty základní věci, co je potřeba pro váš, jo, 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 práci. To základně umím, no. Takový ty, jako uměl jsem toho víc, když jsem ještě dělal ajťáka. No bodej, no. A to jsem všechno zapomněl. A taky se to změnilo hodně. A ono hodně. Se to tak vyvíjí, že... To není to uhlídání. No a myslel jsem právě, že tam můžete pomoct, že tam můžete takovou malou kárku jí nabídnout, ne? No tak já myslím, že zapnout ten počítač umí sama. Zapnout. Ten program najít taky a vypnout taky. No, tam moje služby potřeba nejsou. Opravdu ne? Vy myslíte, že v ničem na vás není závislá? To je nebezpečné. Takže, když si to představím, tak vlastně, no, kdyby byla beze mě, tak by to možná měla jednodušší ještě. To vás napadlo? To je teďka. Teď mě ta myšlenka úplně... Tak jste sem nešel zbytečně. Aspoň jsme udělali tenhle objev. Aspoň jste mě k něčemu přivedl, no. No ne, to je zajímavý. Máte pocit, že by vlastně to měla jednodušší? No tak... No něco bude, ne? Co na vás má ráda určitě. No tak jsem takovej... bych měl nějakou dobrou vlastnost. Mně taky nic nenapadá, no. Taky teď opravdu... Takový jako... já nevím. Možná, že by... No ale to taky asi ne. To... Ne? No tak já nevím, něco, co je tak jako blízko, co má na vás ráda, protože jste tomu blízko. Nemusí to je úplně kách, jako... Je to jako trochu jenom, jo? Trochu jenom, no, že o to tak někdy tak příjemně zavadíte. No tak, když třeba jdu na představení, že nejsem doma. Dobře, ale já myslel spíš takových povahových vlastností, že jste třeba přímej nebo laskavej. Laskavej, no tak to všechny tyhle ty dobrý vlastnosti samozřejmě mám, že jo. Jo, něžnej. No, jestli se jich tohleto líbí, tak samozřejmě i skromnej jsem, že jo, takže o tom nemluvím. Pokornej, to se Česku hodně opakuje. No, proto o tom nemluvím, že jo. No. No a vy vaříte to, někdy? To všechno říkáte vy? Já jo, no, tak já makám na tom vztahu, jako. My táhneme kárku oba. Jo. A já přebíhám ze předu dozadu, já ji tlačím chvílem, ano. No vidíte, to je dobrá věc, tlačit taky tu kárku. Já vlastně, jakmile se objeví kárka, tak kmitám. Jo. Já vím, že musíme táhnout oba. Jo. A mě jedno, kam táhnem, hlavně, abych táhnul. No. No to je to, jako, jestli chcete, aby vám to vydrželo, tak se neptejte, kam to táhnete, ale táhněte. No to dělám, no, tak možná to je ta moje dobrá vlastnost. No, to bývá důležitá ve vztahu neptat se, kam to táhneme, ale táhnout pořádně. No, ale myslel jsem třeba, jestli jste něžný, jestli završujete třeba doma taky něco. No, tak to pravda je, že já jsem napsal ty knížky a taky ty básně romantický, jo. A teď říkala Denisa na narozeniny. A já jsem jí poslal kytku k narozeninám. No tak to. Práce. Vidět, že jste na úrovni. Perfektní. To já dělám vlastnosti, taky. Jo, nechtěl jsem se tím chlubit, ale a dobrý datum jste toho, trefil přesně. Jo, bylo to v ten den. Ten den. I v ten rok, jo. No takže jste i svědomitej. A poslal jsem to a napsal jsem tam všechno nejlepší. Čili i tvořivý. Jsem zjistil, že se nesetkal moc úspěchem, protože říkala, tak tady pán napsal 9 knih.
každý večer vymyslí jeden stand-up a vystupuje a tady píše básně a texty, ale když má napsat přání, tak napíše všechno nejlepší. No něco na tom je, co? Tam se ta romantika... Něco na tom je, ne? No. A počkejte, ale... ukažte nám tady, mě zaujalo, díval jste se někdy, v jaký souvislosti vás hledají na internetu lidi? Ne. My jsme si to našli a to je moc zajímavý. Tak Lukáš Pavlásek, Planeta Slepic. No. Druhý, jak to hledají, je Lukášek Pavlásek, Facebook, to se chtějí pojít na to. Lukáš Pavlásek, Wiki, to si zjišťují, kdo jste. Lukáš Pavlásek, manželka. Ale. Podívejme. No. Proto jsem se na to ptal, bo já to dělám pro ty lidi. Lukáš Pavlásek, otec. No. Co byste na to řekl? No, otec, tak to je logický, že? Když hledají manželku, to hledají otce. Jak to? No, tak hledají rodinu, když to tam máte, Lukáš Pavlásek, rodina. Otec, no. Knihy, rodina a kontakt. Kontakt, no. To jsou ty mlčenliví. To mě chce někdo skontaktovat, no. To asi možná to žena, o který chodím, ale nemá šanci, teď já mám Denisu, teď jsem to říkal, já mám pevnou vůli. Takže ten kontakt... No, ale on se chlap někdy překoná. A kdyby vás... No, ale já pozor, já z té kárky, jako říkám, netáhnu úplně pořád, jo. To mám co dohánět, ale nechci z té kárky vypadnout, jo. Nebo být vystrčený. Vyklopenej. Vypadnout za jízdy, no. Jako. No, ne, to chápu, ale je to zajímavý, ne? Tak vidíte, jak po vás jdou otec, rodina, kontakt postupně, jo? A manželka. No manželka to je tam proto, že je, není, tak kontakt. Kontakt, jo. No tak až bude svatba, tak ten kontakt zmizí a budu mít smůlu. No, no tak ne, zmizí, on se posune třeba. Přibude něco... Dítě. Dítě. A když tam budou znát jméno manželky, tak budou hledat jí ještě, protože ty ctitelky samozřejmě se budou poměřovat, jak jste se rozhodl. Některý si řeknou, že vám napraví hlavu. Tak to vám řeknu, že nemají šanci, protože se nemají šanci. Ono je perfektní. Jo. Perfektní. Ale to vám přeju, pane kolego. To je možná ta moje dobrá vlastnost, že to řeknu, že je perfektní. To je výborná vlastnost. A já vám to přeju a gratuluju. No, tak záclonka by nebyla špatná. Možná malý větráček. Záclonku. No jo, protože to si člověk neudělá průvan, že jo, když tam trůní. No, udělá, ale to blbý. To je nechutný. No a druhá věc je... No dobře, a jak je to kapacitně? Co by bylo já myslím na týden určitě. Na týden to vydrží? Jako při takový denní, jako průměrný, jako... Jo? Jednou denně, podle jednou, mýho jo. Teda. Ne, já myslím, třeba v Ostravě blbá večeře a takhle, no, tak cestou domů krize. Já jim víc a ráda, tak to nevím. Tak no. Myslím tak dva dny. Abyste pak nebyl problém kam s tím, že tak. Tam lítat někde s mísou tak, po motorestu no. Jedním. No. A tam ale se musí dát nějaká ta chemikálie. To tam je, no, to se tam musí nalejt. Nevím, kolik se tam toho leje, to se tam prostě naleje. Máte to tam a pak vlastně, když se, pak je ještě jedna nádobka na splachování. A to se splachuje vlastně vodou. Jo, ta chemie je v tom záchodu, vodě. Dole, tam to padá do té chemie ano. A splachuje se vodou. Jak vodou, jako... Jako, že tam je ještě taková nádržka asi na 2 litry na splachování. To samo, že se to zmačkne, jo, vy to zmačknete... Že musíte mít ještě vodu sebou, ne. Nemusím zalévat, naštěstí. To bych asi nedala úplně. Ne, a tak dobře, tak to je takovej sen budoucnosti. A prosím vás, a co ještě si berete sen do auta? Budoucnosti. Prosím. No a něco proti únavě? Musíte mám. Mít. Co máte? A to já vám řeknu, co mám. Schválně, jestli to znáte, jo. Je to asi takhle velká lahev. Kyslík. Já mám kyslík. Proč jste to řekla jemu a ne mně? Kyslík. No jestli to jako Lukáš zná. Jestli je vědět, že potřebuju kyslík. Nebo... Kyslík. No protože píše ty básničky a třeba když se... Ale nevím, když jste chtěla říct kyslík, tak vás napadlo říct to panu. No protože tady mluvil o těch básničkách, takže když píše, když má zrovna to básnický střevo, tak... Můžu jenom, pozor, já jsem vzpomněl na základní škole, jak byl ten seriál Chlapce a chlapy, tak tam hrál Vladimír Javorský toho vojáka, řekali mu kyslík a já jsem chodil do základku v té době. A takhle jak mám ty blondětý vlasy, tak mi všichni říkali kyslík. Proto se na vás no, asi Alice obrátila. Ale vy máte sebou kyslík? Já mám sebou kyslík. Jako bombu normální? No, jako
to se normálně koupí na internetu, prostě asi tak takhle velký to je. Aha. Já nevím, jaký, jako, jaký, na jak dlouho to vydrží. Já už to mám třeba... Počkejte, to je bomba a jak dostanu ten kyslík? Bomba, no. Máte tam, jako kdybyste měl lak na vlasy. Spray. Vlastně spray, úplně stejný. Dobře. A je tam takový náhubeček, jako. Je tam tohle, jo. Dáte si takový náhubeček, ono je to pod nos, ono to není na nos, no, ale pod nos. To by nos. U mě ani nešlo, no, pod nos. Mně to taky právě úplně nefungovalo, já jsem strkala rypák a ne. Se to tam nevešlo. Takže takhle, pod nos. Pod nos. Jako se to dalo na tu pusu. A jak se foukne, tak se musí člověk nadechnout. No a už jste si to dala někdy? No hodněkrát. Jo. No. A co to dělá? No normálně se probudíte. Ale opravdu. Jako fakt se začnete líp soustředit, prostě okysličí se vám asi mozek a krev, nebo já nevím co. A kolikrát to dáte třeba, když jedete z Ostravy? No, když jedu tam, tak ani jednou. No. To nepotřebuju, to jsem v pohodě. Ale když pak jedu zpátky, protože jezdím vždycky na otočku a nikde nespím, či já nespím. Jak to? Nespím, prostě v cizím prostředí nespím. No. Jako neusnu vůbec. Já prostě nesnáším spát někde jako v cizí posteli. Jinde, No a kdybyste se přestěhovali? To už mi nevadí, to už by bylo jako moje postel. Aha, to už mi nevadí. Vám to ne. Nevadí. Ale vy nemůžete spát jinde, ne. Než tam, co spíte. Ne, já poslouchám zvuky a fakt mi to vadí. Jako ale opravdu. V autě byste mohla spát jo, svým autě. Jo, v mém autě mi to taky nevadí. To vám taky, musíte jít jako vaše prostě. Jo. Aha, a byla jste s tím někde? Ne, no, že no, to, může ale být to... nějaká tabletka jednoduchá. No třeba jo, já nevím. Když dvakrát zapnete a budete spát na potkání. Třeba se opřete někde a bude vám to jedno. Já jsem fakt nikdy neusnula před někým cizím. Třeba na natáčení, když jsem byla unavená, tak jsem nebyla schopná ani zavřít oči, protože se stydím spát. Se stydíte spát? Já se stydím spát před cizíma lidma. Já se nestydím jíst. Tak to by vám stačil paravánek. Ale, no, ale musel by být uzamykatelný ten paravánek. Ježíš, ale tak vy toho máte hodně. To betonový paravánek. Se vysvětlí to auto, proč si sebou všechno tohle vozíte? No. Vy potřebujete, aby to bylo vaše. A tak když jedete zpátky, kolikrát si dáte tu kyslíkovou Tak třeba čtyřikrát. No, dřív jsem to řešila ledovou vodu, že jsem si u pumpy koupila ledovou vodu a strčila jsem si ji za krk nebo na břicho. A to mě jako probudilo na chvíli. Studenou vodu na břicho? No, se tak leknete, že vás to fakt probudí. No tak ale já se nechci takhle probouzet, jako. No. Já si lehnu, už 4 hodiny spím a pak zase vláčně pokračuju. No, ale dát si ledovou, a to ještě močopudný, studená voda na břicho. No, to pak ale zase to nevadí, vy se těšíte na ten nevadí. Záchod. Ne, teď už mi to nebude vadit. Takže si odskočíte dozadu. Odskočím. No, ale tak tedy, kdybyste vyndala to auto pro spolujezdce, tak tam můžete chodit za jízdy. No, že jo. No. Že to bych si musela pořídit nějaký velký takový, to se mi líbí, teda musím říct, to hrozně. Takový to, jak se dá procházet mezi těma sedačkama až dozadu, to by se mi líbilo. Vy byste potřebovala vlastně obytný přívěs pojízdnej. Ježiš, to by bylo něco. Že jo? Byste to úplně jako zabydlela. Jo, to by bylo zabydlený. Tam bych i měla ty zavařený věci všechny, to by bylo super. A že byste jela do Ostravy a v podstatě byste si tam jela s chaloupkou jako a pak zase zpátky. Cestou byste třeba vyprala. No, klidně. Jakou mini pračičku. Pračičku, žehličku. No, malinkou. Všechno. To by mě bavilo. No, ale tak tohle děláte, když jedete postavit, když vozíte ty děti do těch kroužků, tak si tak to záchod musím vyndat pak, to je jasný, to by se tam nevešli. No buď, anebo pojede jenom jedno dítě, no. A nebo. No. Když bude záchod, pojede jenom jeden. No. A oni se pak naučí ptát, mami, máš tam hajzl, takže já nejedu. Takže já nejedu, no. Ale, no ne, ale tak tohle všechno si neberete, ne, když vozíte ty děti do kroužků, si neberete deku a to. Ne, to ne, to mám vyndaný, to opravdu mám vyndaný, no. Ale tu vodu jsem si říkala, že bych si tam nechávala, protože nevíte, kdy se co stane. A vy ráda myslíte na ty zadní kolečka, jako, jak vám to čeho? Dává klid, jo? Jak u čeho? No, tady u toho, jo, a to je pravda, jo, myslím. U toho auta myslím, třeba? Myslím, no. Jo, a doma taky? Máte nějaký zásobičky? To máme, no. Tak, no teď jsme si pořídili křečka, zjistili jsme, že jsme úplně stejný. Pozor, křeček je depresivní. Je depresivní. Já měl kdysi křečka, on furt jak si dělá ty zásoby. Dělá, no. Mě to začalo deprimovat, začal jsem taky schraňovat. On vás panikaří. Jo? On jak to furt fudruje, tak já začal pak taky všechno. On vytváří atmosféru. A to je možná, ale tím no, on Edou. Vytváří atmosféru skladování, to je hrozná věc. My ho padali pryč a pak nám ještě rozkousal koberec blbec. No, ale on furt futroval a ono to na vás působí a říkáte si, jo, právě. On to ukládá do těch kapes, no, to je pravda. No a začnete taky ukládat, no. No, tak to zase, ale tolik ne. Ne? Ne. No, něco ne, máme, tak... jako ve špajzu třeba máme, tak jako, ale není to, že by tam bylo třeba 10,
čeho, nevím, 10 mouky, 10 balení mouky. To ne, 8 jenom. No. Cukr. Cukr. A fakt toho nemáme moc, opravdu. Je to na první 14. My tam máme moly, takže oni to stejně sežerou dřív, než jo, to jako to jsou moly, to jsou takový ty mušky divný. Ne, to jsou normálně moly. Pravý moly. No to jsou, no nebo jak se jim říká, no moly? No ne, jsou takový ty mušky. Tam mám mamku, ta to ví, tam je tam vraždí, takže... No jsou pak takový mušky tyhle mouční, to nejsou moly. Jo. No a pak jsou ještě takový ty malý. Ne, to mám, ne, my tam máme velký. Sám, tak se mi objeví v kuchyni. Jo. A oni vidějí, že Ivanka odjela, tak za mnou přijdou. Víno, ale no, to je z vína, to jsou vinný mušky. No, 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 tak se, ona, když odjede Ivanka, tak oni tak po týdnu ostýchavě přijdou, že budeme spolu zase. To je hezký, no. To je hezký. A když ona se vrátí, tak oni zdrhají jak plázu. Ale, no ne, tak mě zajímalo, jestli si takhle to děláte i v té domácnosti. A co tomu říká partner, on je taky takový, jak si konzolidovaný. Nebo to se schraňuje jako jiný věci, prostě, které já nedokážu pochopit, jako jo. Plno šroubů, použitej. Šrouby, jo, že se budou hodit, říká. No, a já nesnáším prostě, jakoby starý, už třeba trochu špinavý věci, mi to prostě vadí. A on si to schraňuje, že to bude potřebovat. Nebo tak, oni říkají, nikdy nevíš, kdy to budeš tak, potřebovat. To říká. To je zaklínat. No, a máme plnou garáž. No, to tak bývá. No, no. Úplně. To jsou lidi, co mají doma starý okna. To nemáme úplně, ale máme tam různý prkínka a takový. No, věcičky, člověk nikdy neví, kdy se hodí. No. A když to potřebuješ, tak to nikde není, proto to mám tady. Tak. A většinou jsou to jediné věci, které nikdy v životě už nebude potřebovat. A nikdy je nenajde hlavně, a když je bude potřebovat. No, to je taky pravda. Ale tak vlastně zase vám to dělá takovou balanc, že jo, vy máte to svoje. Jo. A prosím vás, vy, když teda přijedete domů, pak si ostravy, tak jenom vybalit to auto, musí trvat dlouho. Já to tam nechám. Vy to tam necháte. No. A až druhý den. Ten záchod je chemický, takže ono to zase tak úplně asi nebude vadit. To uvidíte. Říkám, já uvidím takhle, no, jestli jako se nějak projeví, nebo... Já myslím, že to zároveň bude stromek, zároveň to bude insekticid. Tak, mouchám. A tak, jakmile uvidíte, že ty mouchy padají mrtvý dolů, tak, tak je to jasný. Je jasný, že to funguje výborně, že neobtěžujou. A to se uvidí, až to bude, no. A kolik jste říkali, to stojí 3 000? Asi 3 000, to není zase tak jako to moc. Já jsem se bála toho, že to bude stát třeba 9 000, že si přeju takhle drahý dárek. Není to tak drahý. Není to tak, no, na to, co to je za fantastickou... No, úžasná, úžasná věc. No, úžasná, tak chtěl bych ho vidět, ono taky někdy to je na hezký. Fotce. Já vám ho pak najdu, je hezký. Jo, no ono na fotce... I ten tvar hezký, je fakt hezký. No hezký, jak se mu říká? No, chemická... Chemická toaleta do... přenosná chemická toaleta. Jo. No určitě. Přenosná chemická toaleta. Přenosná chemická toaleta. Se podívám. Přenosná chemická toaleta. Znal jste to, Lukáši? No, jako vím, že to je třeba v karavanu, ale v autě, že bych to měl, to je novinka. Pozor, ale tady je za 6 kilo. Ale taky blík. To je za 700, ten je dobré. No tak to se dokážu představit v autě dobré. Normálně, vzadu. To je taková kaditaška. Jako. Je kadita. To se sklapne a je to. Tam je pytlík, a to je dobrá věc taky. Tam je pytlík, to se zaváže a pak to někde musíte vyhodit. To je dobrý. Je to tak dobrý, nepřijde. No hledě k tomu, že si to představte, to zaklapnete a teď ten život s tím. A to je takovej levnej. No a tady ten si přeju. Tenhle. Takovej. Tenhle je takovej jako. Ten není hezký tak. Ten není ne, hezký. Mám hezčí vybraný. Aha. Tak tady ten tenhle. Bílej, zkuste tady ten bílej. Já už začal takovej. To ženský, ten bílej. Zkus ten tak. Bílej. No. Tohle je hezký domek, podívej. No, 70 milionů, to je hodně. Tak tohle je ten hezký. Já myslím, že to je on. No, jasně. Jo, to je on, a se takhle dá vyklopit a zaklopit vlastně. Jako no tady jsou fotky, jo. Prostě záchod, no. Jo, on má takovýhle tady, že se to dá takhle jako... Dá vylejt všecko do kanalizace, úplně super je to. A tady to vypadá, jo, tady jsou dokonce ty přípravky, tady takový držák jo. Na ně. Jo, no, to by bylo dobrý do baráku možná. No jo, tak to je ono, chemické automoto. Přenosná chemická toaleta, ono je vůbec... No kolik ono to váží, tenhle ten, že by s tím člověk chodil, že to měl v tašce? Ta, tak podle mýho, tak když je to plný, tak jako neplný. No plný ne. Ne jako. Prosím vás, Alice, to já sem netahujte. Já jsem myslela plný tý chemie. Jako, jsme jako takovej slušnej pořad, jo. A já vám řeknu, váží to takhle, hmotnost je 5,5 kg.
Pět a půl, no, to je docela těžké. A teď důležitý údaj, který jste chtěla tak jako hulvácky vidět. Nosnost. Ale to je myšlený člověk jako celý. Je 130 kilo. Jo, tak to jo. A objem 20 litrů. To je dost. No ale to je i s touto. To je i s tou, já říkám, že vydrží na dlouho, než se naplní. A je to hele i pro osoby, které mají problémy s pohybem. A je možno sledovat hladinu odpadní vody pomocí poloprůhledného víčka. To je hezký, že do toho i vidíte vlastně. Není to nic, po čem bych prhnul. Ale zase je dobrý, že vidíte ten, jakoby kam to, aby vám to nevystoupalo vlastně tam, kam nechcete. No tak, to samozřejmě, ono se to umí ozvat, že jo? No právě. Je to plný, tak ono vám to dá jasný signál, no, že je plno. Tam je taková, to jsem chtěla říct, tam je taková klapka, totiž. A vy to máte naštudovaný? No úplně. A my už je jeden máme, já se přiznám. Aha. My už jeden máme. A ale kde ho máte? No máme ho právě v takovém větším autě, ale on s ním přítel jezdí na závody. Takže já mu ho fakt závidím. No. A tam je klapka? Tam je taková jako, tak aby to člověk prostě právě do toho nekoukal zbytečně, tak to prostě taková klapička tam je. Teda nějaký, dělá, že jako se nic neděje. Tak, že nic neproběhlo. A nehrozí, že mě ta klapička sevře dřív nebo něco? To záleží na tom, jako... No to je mechanická to... nějaká, nebo já ji ovládám? Ne, tam je takový čudlík na to. Je tam čudlík, a nespustí se to sam. Třeba právě omylem zbáčnete ten ne, čudlík. Ne, že bych řekl, tak... Alice, pojď mě vyndat, tady jsem se zrovna. Jako... No, potřeboval bych sundat záchod, mám ho na zádech teď. No. Nehrozí to. Snad ne. No, uvidíte. No tak to já mám takový moderní grily, co ukazují barvou. Kolik jako tam je teplota, pípaj. No tak to je nějaký teploměr v tom grilu zabudovaný, ne? No je, no, v té desce, no, v teflonové desce. OK. No, takový moderní, jako, protože já vařím na elektriku jako ekolog, ne na uhlí. To se vám prodraží teďka hrozně. Teplně. Vám taky, nebojte se. Vám taky, to uvidíte. Já bych dřevo taky zdražoval. No dřevo zakážou. A nebo tak? Bude jenom elektrika a ta nebude. No. Takže a na plynu to není ono. No, ne, ale třeba, jsou úplně podlitý. Dobře, to je třeba do 9 hodin, teda se takhle jí, jo. A potom, pak se diskutuje o tom, co potom, jsme to jedli. Potom je taková volná zábava, my jsme, právě letos jsme se přestěhovali, my jsme takhle střídali místa, tak jsme se přestěhovali do krásné stodoly a v jednom čele stodoly jsme si postavili vlastní bar, což je teda zhouba, ale je to právě krásná zábava, co dělat po tom kurzu. Jo, kurz skončí a všichni se vrhnou na bar. Na bar a povídají si o tom, jak celý den vařili. Jo. A trošku něco vypijou. A oni tam teda můžou přespat. Můžou tam přespat. Měli jsme původně takový látkový stany, ale ty se nám už zničily, takže jsme si své pomocí postavili takový ty klasický stany s podsadou. Aha. Takže každý host, i když to předem třeba nečeká nebo nechce se mu, tak když se potom rozhodne, tak může strávit noc v takovýmhle podsadovým stanu, když už... Pak se bude hodit ten záchod do auta. A teďko, pak v to autě. Ale... A jak dlouho to může takhle kontrolovat hnilobu? Zkoušeli jsme až 200 dní. Až 200 dní. To už to maso samo odcházelo. Ale to už potom jako nemá se stejkem moc společného. To maso opravdu vyschne, dá se krájet žijící, ale už není vůbec šťavnatý. Není jako, šťavnatý jako hodně po aromatický. Vůstech, ne? Co vám budu povídat, opravdu jako... Jako voří, je počkejte, ještě mě poraďte. Ne, ale třeba ne ten... ořech, jako ořechy, že voní. Jo, jo, jako ořechy nebo jako gorgonzo. No, a ten tuk třeba, co je na mase, tak je zaštípe na rtu. A my nevím, jestli to příjemný. To vyhazujeme hned, jak to začne. Je to škoda, jako... já jsem teďko vyhazoval kuřecí z kostí. No, tu já nechám. Teď kuře, ale kuře se úplně stařit nedá. No, to jako... A mletý maso? No, dá se maso vystařit a pak se dá namlít. Ale jestli máte doma maso, který je mletý a trošku nazelený, tak to není staření. Máš kaživý. To je jenom starý. No. Pozor, tam je malej rozdíl starý, stařený. A ještě musíte dávat bacha, abyste neřekl stařená, jo. Takže my, když to budeme mít doma, kontrolovaná hniloba, to znamená, já to jednou za čas prohlídám. To teda bude smrdět trošku. No takhle. Nejlepší je si koupit to maso v tom váku, což je ten proces staření, zamokra. A ono to bude zrát pořád v té lednici, v tom váku. To znamená, to bude nějaký sáček. Přesně tak. A ten dám do lednice. Ano. Řeknu, a tam ono to ho necháte tam... bejt a vlastně do té poslední chvíle, než to maso projde, tak ono pořád bude zrát. A projde, pořád to je křepší. To, co je tam napsané, do kdy je to. Jo, jo, jo. I když to odevře třeba 2-3 dny potom, tak se jako většinou nic moc neděje. Jo. Když je to jako doma. A kdybych to odevřel a
jako páchlo to, nebo... ono to vždycky bude trošku smrdět. Trošku. Ale teď se to vyvětrá, tak je to dobrý. No, tak já nejdřív odevřu okno a pak to teprve půjdu odevřít, aby nebyly řeči, že vařím z prasárny. To nejde nepříjemný. Kdyby to smrdilo, bylo to fakt nepříjemný, tak to asi nebylo dobře vystařený. No, to je právě. To je ale teda na houby útěcha. Proto jako já sežeru jedovatý maso kvůli tomu, že teda... Ale proto je dobrý přijet na kurz, já vás tam naučím všechno. No, to tam budu 200 dní s váma stařit maso. Ne, já jsem s Pavalou, my staříme, no, do dubna, no, do dubna. Můžete si dáme v květnu steak, ahoj. No, já potřebuji umět sám stařit. Tak je taky další varianta pořídit si speciální lednici, která právě udržuje tu správnou vlhkost. Protože ono to fakt to není úplně sranda, tam se to chvilku nekontroluje, nebo se tam nedoplní voda a to maso se prostě zkazí. A když no to vám, se nám stalo. A když vám tam visejí prostě tomahavky za desítky tisíc, tak je to škoda. Tomahavky? Tomahavky, no to je vlastně vysoký roštěnec kostí. Proto vypadá jako tomahavk. A my nekupujeme celý dobytek, jako. Jenom kus. A my kus. Kupujeme lidský porce, jako. Máte tomahavky, rozprte mi tu krávu, já si No, ne, tak... ne, můžete samozřejmě stařit i jiný kusy masa, to jsem jenom plásnul. Ale já jsem si chtěl zastařit třeba 200 gramů. Jako. Jo, to jde, to není problém. V té lednici bude trošku jako pusto prázdno a navíc se prodávají to tam malý lednice. To tam máme nachystané. My to máme připravený na stařený právě. Já to tam nahážu a můžeme stařit zítra. A ještě naopak Ivanka řekne, co to já řeknu, nech to být, já stařím. Stařím stejky. No, ale dobrý, takže já to budu kontrolovat, kdyby to bylo nějaký, začínalo to hodně smrdět nebo to. Nejlepší je tu lednici právě neotvírat moc často. Nejlepší je tu lednici neotvírat. Aby tam, aby jo, tam takže ta máme teplota... mít jednu lednici jenom na staření? Je to tak, no. Je to tak. Tak. Ale pokud to budete mít v váku, tak to může ležet normálně v té klasické lednici a to je v klidu. No a pak to vyndám a řeknu, rozdělej oheň, ať něco předvedu. Já to musí trošku vyvětrat, že jo? No to bude ona... Dojít do pokojové teploty, mezi tím si rozděláte oheň. Ano, to si rozděláme. Necháte ho vyhořet hlavně nejdřív z měkkýho dřeva, potom přidat tvrdý dřevo, aby to vyhořelo na uhlí. Nejdřív měkký, potom tvrdý, jo. A pak šištičky ještě, a co ještě? To by taky šlo. Hrát si s tím můžete všelijak. Můžete ale samozřejmě použít normální kupovaný dřevěný uhlí. No, dobře, tak rozdělám to, nechám to vyhořet. Jo. A když to bude tenhle popel, jak jsme tady ukazovali... Tak ho svouknete? Tak ho... Aby tam nebyl ten bílej popílek, který sice indikuje to, že to uhlí je rozžavený, tak by se na to maso ale poměrně rychle nalepil. Ale, tak to svouknu. To svouknete, přesně. Řeknu Ivance uhni a to svouknu, aby jsme hned někam nemuseli. Maso osušíte, osolíte a dáte ho přímo do toho uhlí. Do toho uhlí. A ty uhlíky se na ní nalepí. Ano, to jsem viděl. No, a to vůbec nevadí. Ty pak rukou odendám, to ona bude obdivovat. Že jsem takový jako živel. Nejen, že to dobře chutná, ale že to vypadá cool. Že? No a takhle to otočím, že jo, chvíli to nechám na jednu. Jakmile bude jedna strana krásně zlatá. Zlatá, no zlatá, to nebylo zlatý. No, hnědá. No hnědá. Hnědá. Jakmile prostě bude vypadat pěkně, bude vypadat sexy. Sexy. Sexy, maso je steak je sexy. To se budu muset poradit ještě. Je to sexy? No, otočím. A to samý z druhé strany. To samý z druhé strany. To je první plán. Pak už to budu řezat, nebo ještě jednou? Ne, ještě ne. To je první plán, je ta barva. A druhý plán je to, co se děje uvnitř toho masa. Ano. Tam vás zajímá právě teplota a to se hodí ten teploměr. No, když nebudu mít teploměr, abych nevypadal. Tak si můžete na to maso takhle, proto jsem jej furt čahal. No. Když se něj šáhnete a když to maso je na dotek pevný a pružný, tak bude připravený. Pak ho necháte odpočinout. Pevně. Když bude pevný a pružný, znamená, že bude medium rare. Medium rare. A odpočinout. To znamená, dám ho stranou, velí. Ruce pryč a chvilku nechat odpočívat. Někdo? No, záleží na tom, jak velký kus masa to je. Třeba steak, takových 200 gramů, nechal bych 3 až 5 minut. Aby mi to nevystydlo, že? Ono nevystydne, protože ta vnitřní teplota v toho masa ještě během těch 5 minut právě trošku vzroste. Jo. Ty šťávy se v něm tak jako vyklidněj a když budu do něj potom... Se vyklidněj šťávy. Tak se jako rozložej a nevytečou. Takže já když to jim, tak šťávy jsou úplně klidný. Je jim dobře, Honzo. Zůstanou v tom stejku, nechtějí pryč potom, jsou klidný. Jsou klidný. A takže to je vlastně celý den práce teda. Za chvíli je to snědený, ale je to trošku, jako to, co jste udělal, bylo vynikající. A trvalo nám to co? 5 minut celý? Já vím, a tak tam bylo všechno připravené, to uhlí a takový, bylo to vystařený od vás? Jasně. No, jenom jste to stařilo, to, co jste přinesli. 30 dní.
To jste stařil 30 dní. Já nestařil jsem teda, já jsem to koupil stařený. Jste to koupil, jo? To jsou nějaký, to je normální řeznictví nebo takovýhle stařecí nějaký? Stařecí každý kvalitní řeznictví by mělo prodávat stařený stejkový maso. Protože to staření je u toho stejku úplně zásadní. Bez toho staření to stejk nikdy nebude křehkej. Možná svíčková bude křehká. No, ale oni píšou stejk, ale nikdy nepíšou stařený. To musíte zeptat. A nebo jsou tak zvyklí prodávat stařený maso, že to ani neříkají. Ale jestli prostě máte řekl. Rovnou, když to vyberou na stejky, že už je to stařený. Jo, protože bez toho to nejde. A já vím, co udělám. Já ještě ukážu tam lidem, že řeknu, jak dlouho je to stařený. A jakou metodou? Jo. A ven. Řekne měsíc a já řeknu a metoda. A to pozor, je suchá a mokrá. A mokrá. Mokrá. Ve váku. To je ta ve váku. Jo. Suchá, že to hníje v lednici. Jo, přesně tak. Naprosto přesně. Dobrý, tak já řeknu, jaká metoda, on řekne suchá, udělám ajajaj. Suchá je za mě o něco lepší. Jo, a já bych mohl říct, mohl byste mi ukázat to místo? To bez vás, to stárlo, to, vás měli tam být schopný zavíst. Tam budou mít velký chlaďák. No, je možný, že tohle dobou už nebude mít dost, ale... Ale zkusit to už... No, je to strašně zajímavý a taky je to hezký, že člověk může udělat dojem v té frontě. No jasně. Dobře říct. Všichni vás budou milovat.